Taky by to listí nemuselo furt padat. Víš, co jsem se včera od Petry dozvěděla? Co? Petr měl mozkovou mrtvici. Cože? Já jsem myslel, že se mu jenom přitížilo. A ono tohle... Krucinám. Je to hrozné. Teď nevím, jestli se z toho dostane. Je mi ho sakra líto. Doufám, že se z toho dostane. Čau, čau. Co pak, Zdeničku? Nezníš moc nadšeně. Dneska jsou 3 dny schůzky. Cože? Už dneska? Tak čau. To mi říká až teď? A však ho znáš. On na to nemyslí. Mu je to jedno. No na školu kašlat nesmí. Kdo tam půjde? No já v žádném případě. No, tak zase to zbyde na mě. No jo, no. Tak jak pak se máme, pane Prach? No, bolí mě ty popáleniny. Taky, že jsme vám je ošetřili včas. Ale teďkom bych pro vás měl léčebnou metodu. O jakou metodu se jedná? Vaše kůže je znetvořená a jaksi zahojit už nepůjde. Proč ne? Vaše podkožní vazivo už má mnoho odumřelých buněk. A to jaksi na léčbu nevystačí. Pane bože! A ta vaše metoda je jaká? Víte, ještě jste mi to neřekl. Jedná se o plastiku kůže, metoda gumy. Měl byste respektive gumovou kůži na zádech. Je to bolestivé? Během operace byste byl pod narkózou, takže byste nic necítil. Chcete teda podepsat revers? No, já nevím. A není ještě jiná možnost? Ano, je. Díky bohu. A to ta, že si necháte odumřelou kůži na sobě. Časem vám to odpadá a pak vás to bude hodně bolet. Ale neumíráte na to. Cože? Takže chcete podepsat revers? Odmítám. Gumovou kůži nechci. Nechcete si to ještě rozmyslet? Opravdu nechci. Tak mi podepište tento negativní revers. S tím, že nesouhlasíte s další léčbou. No, tak to bychom měli. Sestra vás ještě za 10 minut zkontroluje. Dobře. Čau, člověče, kdy nám ukážeš ten spálený barák? Co? Já tu mám, vole, strach ze 3 dní schůzek a ty tu myslíš na barák? Sorry, člověče, jen bychom tam rádi s Luckou přišli. No, proč ne? Už dlouho vám to slibuju, že vám ukážu, kde nově bydlím. Alespoň zapomenu na ty schůzky. No vidíš. Ahoj, kluci. Ahoj, Luci. Ahoj. Lucko, dneska nám ukáže Zdeněk ten spálený barák. Jo? Fakt, Zdeňku? Moc ráda bych věděla, kde teď bydlíš. Po škole vás tam zavedu. A co rodiče? Říkal jsi jim o té pětce? Blázníš? Celé 2 dny jim to tajím. Jenže dneska jsou 3 dny schůzky, takže se to dozví. Jeje! Kruci, honem, už začala hodina. No, kdybychom se tu nevykecavali a šli. No tak jdem. Honem. Snad už teď bude zeleninka v pořádku. Ale počkat. Co je? Zapomněli jsme na radiátory. Tak je ještě přikoupíme. To snad nebude problém. No ale moment. Teď, když je Petr v nemocnici, kdo nám ten skleník zaplatí? Ach, máš pravdu. Splacet jsme to měli Petrovi. Teďkom to bude muset zaplatit majiteli. A ten to chce hotově. To není dobrý. To vůbec není dobrý. Co to děláte, pane? To nemůžete. Ty hajzle. Pane bože, pacient má zbraň! Pamo! Oh.
Odhoď zbraň a ruce vzhůru! Ty všivej hajzle! Zabil z mého parťáka! Chcípni, dětku! Ne! Já nechci! Umři! Marš, čokle! Ještě mi ho sežereš! Zbuďte se, pane! Zbuďte se, pane! Pane, zbuďte se! Musel jste mít hrozný sen. Noční můra a kruci. Vysadíme vám hemoligián. Bývají po něm halucinace. Asi jste měl dva prášky za sebou. Tohle už víckrát nechci zažít. A můžu vědět, co se vám zdálo? Že jsem vás zastřelil. Skutečně? Tak já radši už půjdu. Tak tady v tom žlutém činžáku bydlím. Je, vy tu máte i hřiště? Hej, můžem zahrát basket, co vy na to? Moc ráda. Tak jdem. Tak začínám. Ne, Dave, Lucka začne první. Co? Tak dobře. Díky, Zdeňku, to je od tebe milé. No, kousek gentlemana snad ve mně je. Jo, 2 body. Profik. Ale. Smůla. Teď já. Ha, ten kož je moc vysoko. Jo, to známe. Zdeňku! Ano, mami? Kolik jsou ty 3 dny schůzky? Ve 4. Tak to abych ušla. Už jsem konečně přestal myslet na ty podělaný 3 dny schůzky a ona mi to připomene. No jo, no. Jseš na řadě, Zdeňku. Díky. Nějak ti to nejde, Zdeňku. Nesmíj se mu, Davide. Za to můžou ty 3 dny schůzky. Tak já jdu, Zdeňku. Jo, mami. Tohle nepřežiju. Já asi prasknu. Co to děláš? Promiň, zlato, ale já už to nemohl vydržet. Je tu nějaké ticho? Chtělo by to rádio. Co jsi to pil? Minerálku. To je úleva. Horký. Verčo, mohu si zahrát? Můžeš, proč se ptáš? Já ti to zakázala. Já myslím, že jo. Hrát můžeš, ale ne, aby si tam hrál v kuse. Slibuju, že si zahraji jen hodinku. To jsem ráda. Co to děláš, Verčo? Já nic. Co se tam čvachtáš? Jde to slyšet až sem? Umývám se. No, umýváš se. Nebo spíš prdíš. Tak já jdu do práce. Co? Ty máš dneska ranní? No, dneska budu přednášet své obrazy. Tak snad se jim budou tvé obrazy líbit. Snad jo. Tak se měj. A nezlob. Neboj, budu hodný. Pa. Juhu. Tak to si zahraju starou dobrou hru L.A. Noire. 3 hoďky pařby, boží. EA? Počkat, nedělal to Rockstar?
Ten můj syn je ale spratek. Však uvidí doma. Poroučím se. Dobrý den. Já jsem se přišla zeptat na svého syna Zdeňka Procházku. Dobrý den, posaďte se. Děkuju. Tak váš syn je v češtině dobrý, ve fyzice dostatečný, v dějepisu dobrý, v přírodopise taky dobrý, jen ta matika je problém. Chcete mi říct, že má z matiky za 5? Jak to? V pondělí váš syn nepřišel na první hodinu, to jistě víte. Ano, šel nám oznámit, že náš známý leží u auta. To samozřejmě od vašeho syna vím. Taky jsem mu v ten samý den dala možnost si tu písemku napsat po škole. A on z ní dostal za 5? No, popravdě, on ji nedopsal. Jak to? Nechala jsem ho samého v mém kabinetě a bez dovolení použil počítač a četl tam výsledky. To přehnal! Nechci, abyste se na něj zlobila. Jen bych vám doporučila ho doučovat matiku. No, já v matice taky nejsem nějak dobrá. Myslím, jakože by chodil na doučování. Já s ním ještě o tom promluvím. Dobře, tak to je všechno. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Hej, tady je to fakt dobré. Ještě, že tu jsou ty žebříky, alespoň můžem vylezt nahoru. Nahoře jsem ještě nebyl. Je to moc krásný výhled. Neskočíme si? Jo, přímo do toho basketbalového koše. Dáme 2 body. Vy vtipálci. Hele, čumte, tam je nějaký pařmen a dost to prožívá. Čumte. To je Pepeček. To je soused. Mati říká, že pořád tráví čas na kompu. Ale, teď ty taky paříš, vole. No, teď to mám zakázané. Hej, blbče, slyšíš? Nečum do toho monitoru, vole! Co? To řve na mě? Řekl bych, že jo. No počkej. Proč tady musí být ten debilní stůl, sakra? Já ti dám ty zmetku naměřovat. Sakra, asi si nás všimnul. To řveš na mě, smrade? Jdi do hajzlu. Mám na tebe hodit lampičku? Nebo počítačové součástky, co? Vypadněte s tama! Nebo co? Nebo tam na vás vletím. Hele, prosím, můžem tady být? Prosím. Sakra, ty holky jsou potvory. Vždycky se nechám ukecat. Tak dobře, ale ten, co na mě žve, tak ať maže pryč. Aby ses neposral, vole. No počkej. No prdele. Tak jo, utíkej si k mamince, kvůli tobě nestihnu vyřešit případ L.A. Noire, zmetku. Co já s tím? Chceš mě nasrat? Chceš mě nasrat? Paní, pomožte mi. Nech mě, úchyle! Ubožák. Jsem ráda, že ho vyhodil, alespoň jsme tu o samotě. Počkat, jak to myslíš? Takhle. Tak pomalu. My spolu chodíme? Ty nechceš? Strašně moc rád. Sakra, jak jsem se tu dostal? Bylo vám nějak špatně, tak jsem vás poslal ven. No, bolí mě nějak hlava. To se většinou stává, ale ulehčím vám to. Vy jeden hajzle. Sakra, co jsem to udělal? Pane, vstaňte,
pane. Vstaňte, pane. Máte rychlý srdeční tep. Musel jste mít zase nějaký zlý sen. Jak dlouho budou ty prášky působit? Až do zítřka. Co se vám teďkom zdálo? Že jste mě zabil. No, to už je lepší. Lepšíte se. Ahoj, mami a tati. Zdeňku, právě mi tvoje mamka pověděla, co jsi provedl v tom kabinetě. Pace! Tati, tati ne! Jen mu dej, Karle! Co se to děje? Proč? Za co? Dobře víš za co. Pojď sem! Ne! Říkám ti, pojď sem! Nepůjdu. Tak ty nepůjdeš, jo? Chce mě zabít! To bude poslední, co udělám. Tati ne! Sakra, mám toho dost. Pojď sem! Co se to tady děje, krucinál? Karle, nezlob ho. Ty se do toho nepleť, Václave. Zdeňku, pojď sem. Moment, co to jako dělá? On se ti zamknu v bytě, no to mě poser. Já ho zabiju. Ne, je to můj syn, zabiju ho sám. Otevři kruciál. Ne. Ty vole, tady je to dobrý. Co pak dávaj v telce? To si dělá prdel, ne? Otevři kruciál. Je, co chce? Nechal si špinavé prádlo v košu? Člověk se tu nemůže ani v klidu dívat na televizi. Sakra. Pěkná. S tím by se zabijel. Pic. Otevři ty dveře. Do prdele s tebou. Karle, co na to říkáš? Prostě ho zabiju. Zabiju ho. Už jdu. No už bylo na čase. Ještě jednou. Co to mělo být? Co to mělo být? No počkej doma. Tati, hlavně mě neby. Přísahám, že se budu učit. Tak polez, nebo to budeš mít ještě horší. Doufám, že si nevšiml té zbraně. Konečně mám to rani za sebou. Tak ty se nebudeš učit, jo? To máš za to, že si paní učitelce lezla na počítač. Tam je to dost ostré. Honzi, jsem doma. Ahoj. Tak mě Verčo napadlo. Co? Víš, kvůli otci mám teď strach, co s ním bude. Chtěl bych se trošku uklidnit. Co kdybychom teda zítra zašli na tu diskotéku? Opravdu chceš jít? Opravdu. Uděláš mi krupicu? Jasně, udělal jsi mi radost. Mám tě moc rád, Verčo. Ty vole, ta pitomá Uča mi dala 5 z češtiny i z matiky. No to máš z toho, že kašleš na učení. Ale hovno, bude to chtít nějakou pomstu. Hele, proč jste včera nešli se mnou? Nech to bejt. Hele, včera jsem dostal výlagoš od rodičů. Cože? Takže to nedopadlo dobře? No, nedopadlo. Hele, poslouchej. Ta pitomá Zeleňková mi dá 5 z matiky kvůli tomu, že jí vlezu na komp. Hele, neměl si to dělat. Hele, víš co, běž radši do hajzlu. Do jakýho? Jsou tu 2 kabiny. Neser. Ty seš divnej. Ty taky. Hele, drž dveře, ať tu nikdo nejde. Co jdeš dělat? Mám plán. Hele, tak ty máš taky problém se Zeleňkovou. No a? Víš, chystáme se jí pomstit, ale potřebujeme ještě někoho. Jak potřebujem? Kamoš je tady a hlídá dveře, aby sem nikdo nešel.
A co já mám s tím společného? Tak hele vole, pomůžeš nám, nebo ti namlátím tak, že budeš hrát kaši. Já se nechci nikomu mstit. Varuju tě. Tak o velké přestavce, ať čekáš u jejího kabinetu. Pane bože, do čeho jsem to spadnul? Ty vole, co tu tak dlouho děláš? Nic, nic. Tak dělej, za chvíli začíná hodina. No, skvělý. Tak co, měl jste teďkom nějaký sen? Teďkom ne. Podepiš ten revers na léčbu, nebo tě zabiju, dětku plesniva. Ty jo, vyděsil jste mě, pane Prach. Lehněte si, nebo si potrháte stehy. Pane doktore, podepíšu ten pozitivní revers na léčbu. Jak to, že jste se tak najednou rozhod? Já ani nevím. Tak já vám donesu ten revers a vy mi to počkrtnete. Moc rád. Co mají v plánu, jako? To je ten, se kterým si to domluvil? Jo. Co chcete dělat? My nic, ale ty? Cože? Hele, vlezeš do jejího kabinetu a napíšeš jí v malování chcípneš učo a dáš to jako tapetu na plochu. To neudělám. Dělej, my budem hlídat. Jestli tohle účast zjistí, tak jsem v polepšovně. Sakra, ještě na plochu. No a je to. Tak co, udělal jsi to? Jo, doufám, že to je všechno. Prozatím jo. Jak to prozatím? Ještě to neskončilo, chlapče. Měj se. A nesnaž se udělat nějakou blbost. Tohle je zlej sen. Ahoj, Zdeňku. Slyšela jsem u Davida, že si to měl včera doma zlý. No a má pejt? Cože? Promiň, promiň. Já to tak nemyslel. Jen mi to vyklouzlo. Lekla jsem se tě. Víš, chtěla bych jsem se tě zeptat, jestli by si dnes nešel na diskotéku, teda pokud ovšem nemáš zaracha. Naštěstí ne, ale odpoledne se budu muset učit, ale večer by to šlo. Počkám tě kolem 9 v parku. Dobře. Hele, nemohl jsem vás neslyšet, mohu jít s vámi? No, proč ne? Super. A kruci, pojďte raději do třídy. Proč? Ale nemám s učím moc dobrý pocit. Aha. To snad ne? Pane bože, někdo mě chce zabít. Ještě jsem zapomněl. Kdo to napsal? To nevím. Nezavoláme policii? Raději zatím ne. To chceš čekat, až tě někdo zabije? Podle mě to je, aby mě někdo jen zastrašil. Seš si jistá? Určitě. Máme holt nebezpečné povolání, no. Tak co, Honzi, jdeme? No, já už jsem připravený. Moment, jen to vypnu. Tak, a je to. Tak může mít. Vezmu si ty šaty, co jsi mi dal loni na Vánoce. Tak jo. Moc hezké šaty jsi mi to fakt koupil. Jsem rád, že se ti líbí. Velikost je pořád senzační. No, už nerosteš. Už jen přibýváš na váze. No dovol, vidíš, jsem štíhlonka jak proutek. No,
trochu tlustší seš. Co? Ale to dělá moje prdelka. V tom případě je to v pořádku. Tak pojďme. Kam pak? Na diskotéku, paní Procházková. Na diskotéku. Jo? Můj syn už šel také na diskotéku. No, tak se dobře bavte. Děkujem. Naschledanou. Naschledanou. Naschle. Ahoj. Moc ti to sluší. Děkuju. Tak můžeme jít? Můžeme. Dneska je pěkná noc, co? Máš pravdu, pěkná. Kde je David? Odpoledne mi volal, že se trošku opozdí, takže ho nemáme čekat. Tak to jsem ráda. Takže až provedete tu léčbu, budu opravdu v pořádku? Jistě, ta guma vám nějak obzvlášť nenaruší celodenní práci doma u televize. No dovolte, chodím do knihovny na romány a do parku na šachy. A sem tam si i zarybařím. Tak ta guma bude pohodlná na vaši potřebu dostatečně. Tak to jsem rád. Kdy ten zákrok provedete? Příští týden v úterý. Aha, tak dobře. Bavíš se? Jo, je to nářez, ale poněkud nějak hlučné. No to víš, pořádná hudba musí být pořádně nahlas. No tak, Crucifix, to je hra. Já tě miluju, Lucko. Já tebe taky. Ale Zdeňku... Ty máš ale kulatou prdelku. Seru na to. Sakra, ten debil je tady. No počkej. To je nářez! Jo, omluv mě za to, musím si odskočit. No, já taky potřebuju. Užij si Ečko, vole. Cítím se nějak zvláštně. Vždyť jsme na diskotéce. Joj. Ahoj, kotě. Hanco, co to děláš? Nic neslušného. Kotě, zajdem do křoví? Tak jo. Nikam, Honzo. Půjdem domů. Asi si už moc pil. Jasně, moje růže. Co čumíš, blbečku? Na tebe, kamaráde. Ten kluk mě balí. Fuj. Idiot. Ahoj. Ahoj. Nezajdem do křoví? Jasně, jdem. Jo. Sexy výtah. To není možné. Co jsi to pil? Napoj lásky. Verčo, ani nevíš, jak seš moc krásná. Zajímavé. Hlavně, že jsi to chtěl před chvilkou rozdat s mladou Číčou, co? Ale člověk se musí nějak zahřát. Teplo ženy. Zalíváš zlato? Jo, zalívám. Mohlo by konečně zapršet.
A to by nám pomohlo? Vlastně ne. Je, Procházkovi jsou v kleci, jako morčatka. Nevím, co si to pil, ale Jelcin to určitě nebyl. Tohle je tak sexy místo, romantické, růžové. Oh. Honem, pojď. Dobrý den. Pojď, bez tak tě neslyší. Fakt? Asi fakt. Tak jdem domů, lehnem pěkně do tepla. No ty budeš spát na gauči. Na gauči s hezoučkou kůžičkou. Mluvíš jak úchyl. Chlast dělá divy. Je, vánek. Nech toho. To je zvuk, jak ten zámek dělá čl, čl, čl a prásk a je to odemčeno. Dobrou noc. A nezapomeň, zítra si ještě o tom dnešním incidentu promluvíme. Co? Jo. Na moment, mě se chce hajinkat, spinkat, spinkat se mi chce. Ustal si na gauči. Ale já nemám čím, déčku a peřinku mám u tebe. Tak budeš spát v hadrách. Jup, hej, ty vypadáš úplně stejně jako já. Rozbiju ti hubu, hajzle. A jsi rozbitej. Co to dělá? Proč jsi to zrcadlo rozbil? Opičilo se. Dobrou. Blbec. Mm.